Stanice Blahouzl. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Tam je vidět most. Příští stanice Blahouzl. Zastavíte.
Trpísny. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Thank you.
porucha. Porucha. Tlak oleje máme. Tady je tlak oleje taky. Ruser nějaký. Tak to je mi záhada. Prostě nejela. Asi trochu hrabu. Thank you.
stanice, zprávo, zastávka, na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
Zastávka na Znamení. Nesmysl tuto, tady ta desítka, ty vole, to je kriplovina skurvená. Idioti. Mentalismus.
Bystřice, Bezdružice, konečná stanice. Konečná stanice, prosíme, vystupte.